Zdravím všechny diváky a divačky, mé jméno je Gentak a já vás dnes vítám u nového videa. Dnes se podíváme opět na hru Titanfall a myslím si, že jsem o jeden level větší, teďka si nejsem jistý, protože ty hodiny a hodiny hraní to prostě se nezdá. Nicméně si dáme nový mod a to Pilot Hunter. Pilot Hunter je vlastně mod, ve kterém je takový Team Deathmatch, by se dalo říct. Akorát, že když zabijete Grunta nebo Spectra nebo prostě kohokoliv, kdo je neživej, tak se vám ty body nepřičítají. Ale když zabijete normálního hráče živýho, který má svůj vlastní počítač a hraje proti vám, tak za to dostanete body. Těch bodů je celkem 50 a když dosáhne vlastně váš tým 50 bodů, tak automaticky vyhrál a pak to všichni znáte, nepřátelský tým se musí z té mapy evakuovat a vy jim to musíte zabránit a to je asi všechno a vypadá to, že budeme hrát na mapě Fracture, takže já vám řeknu, až budeme ve hře. Tak, už se nacházíme ve hře, takže si opět vybereme naši klasu a vybereme si našeho titána. A nyní opět vyskakujeme vlastně z tady ty rakety nebo co to je, jak už to všichni známe, a můžeme se teda vrnout do hry, uvidíme, jak se nám to vydaří. Doufujeme, že vyhrajeme, prostě musíme. Budu se snažit dělat pro náš tým úplně maximum a doufám, že se to vyplatí. A jinak teďka vlastně kromě módu Hardpoint a Pilot Huntera, kterého právě hrajeme, hraju extrémně, ale opravdu extrémně a ještě jednou extrémně hodně mod vlastně, počkej, ten tak ho zabiju, Capture the Flag. Nevím proč, ale prostě mě chytnul a opravdu mě baví, já nevím, prostě s titanama je to takový jiný prostě zážitek a opravdu mě to chytlo a teďka už nejde moc nic jiného. Tak to byl Grunt a tady to je taky Grunt. Hodil by se nějaký hráč, za který by jsem dostal body, že ano. Tak. Tady chodí normálně jak na popravu všichni Grunti. Co by se mi tam hodil granáty, když tam žádný není, takže jdeme za ním a tohle byl hráč. Jo, on má tady tu blbost, přes kterou mě vidí, no to je šmejt. Nicméně já si dám tady double XPčka. A můžeme se opět vrhnout na, dalo by se říct, jejich území, takže vedeme, jeden bod, celý jeden bod, takže to bude ještě hodně zajímavý, i když v začátku to bývá občas takhle nerozhodné. Co to sakra bylo? Co to sakra bylo za zbraň? Aha, on mi odpálil touhletou blbostí. Já jsem si myslel, že si na mě za nějaký úplně speciální granátomet, který ve hře ani není, ale to neřešte. Ještě si asi kruntí tady, já shodím granát, to stačí. Nic po vás ani nechci. Tak, tady se pokusím vyskočit, super. A pust mě, díky. Zkusíme se zneviditelnit a dostat se jim dozad, nebo jim dáme zadní vrátka. A jak to, že mě opět našli? On má tady tu blbou zbraň. A vy víte, co jsem dělal v minulém partu, když jsem tuhle zbraň vlastně viděl a několikrát mě ní zabil jeden kemper. Takže je to opravdu hnusná zbraň, nemám ji rád. Tak, ale znevítelníme se a doufujeme, že ho tentokrát nepotkáme zase. Asi je, tady to je pilot, že jo? No a já jsem ho akorát tak strefil, to je tak všechno. Takže, nebyl za mnou? Nebyl za mnou. Tady to byl pilot, že ano, že to je pilot, že to je pilot. Yes, to se mi pěkně povedlo, takovou kopačku jsem mu dal. Mohl jsem mu dát kopačku z 360. No, jsem nedal. Ale tady vidíme někoho dalšího, ale já ho nevidím, ale viděl jsem ho na mapě. Tady je. A ty jsi zase Grunt, ty jsi taky Grunt. Ale máme titána, takže si ho rozhodně dáme třeba semka. Já jsem říkal semka, ne až tamhle dozadu. Nedá se nic dělat, nasedneme. Šuskám, dlouho jsme se neviděli, že ano. Jak se ti vede? Dobře, že ano. Já se vede vždycky dobře, protože jsi skoro nesmrtelný. A tady to je koho? Aha, jo, už mi to zabíjí. Já jsem právě nevěděl, jestli to je nepřátelský nebo na našich. Tak, nějak mám opět stejnou zbraň. Wow, to je vždycky, jak to změní.
má vlastně stejnou zbraň jako v minulém partu, a to je opět tento granátomet. Oh, oh, oh. Takže to takhle vystřílíme všechno. Ještě tady na ní dáme bombičky, pěkně, pěkně, pěkně. Jo, ten tam pěkně vlastně, no tak to se nepovedlo zrovna. No vlítnul, nebo to je náš, tady to. Tady to je nepřátelský. Jahaha. To se pěkně povedlo tom milu, když úplně někoho takhle praští, on umře úplně. Myslím pilota, ne grunty. Jako třeba tady toho. Tady úplně není nic, to je prostě lepší požitek, když to uděláte pilotovi, a to je úplně jak to pek. Křupne ještě. Ty jo, kostíky, ne, no kostíky. Spíš kostičky, co to melu. Tak opět tady není, jo, deškor, no tak to se nám hodí, super. Ale akorát jsem to měl použít na ty rakety, ale to už je jedno. On je nikdo na mém titánovi a tohle se mi popravdě vůbec nelíbí, takže ho pokusíme se zabít. Kde je ten šmejd? Už tady není. A oni mi úplně poškodili titán, jsou šmejdi. Tohle ještě zaplatí, to tohle. Tak. No už bohužel není na světě, ale za 2 minuty a 7 vteřin se opět spavne, už jenom, no to už jenom chvilka. To dotáhneme ještě rychleji, protože tady určitě ještě zabijeme několik hráčů, několik gruntů, takže bude o dost rychlejší, čus kámo. Nesnáším brokovnice, nesnáším je. Proto pořád používám tuhle moji oblíbenou zbraň, která není naštěstí OP. Ale brokovnice a tam ta úplně vlastně zbraň, taková ta pistolka je OP jak něco. Tak tohle se mi nevydařilo. Yes, to se mi povedlo. A tohle se mi nepovedlo. Takže si vybereme naši poslední kartičku. A to přesněji vlastně, že budeme dát větší damage. Který se nám rozhodně hodí a já mám opět titán, já jsem vám říkal, že to dostanu rychlejc. Tak, už je na světě, takže jdem do něj. Wow, tady ještě, ne, to je nepřátelský, já potřebuji svýho. Tak. Jo, tak tady máme už venku, takže čus kámo. Tohle jsem nechtěl. Wow, co odletěl skoro na druhou půlku mapy. Wow, odkud mi bere, teď on má jenom ten svůj štít, který právě půjde. Oh, už jsou tam dva. Už jsou tam dva a to je velice špatné. A naštěstí mi vyhrávám, takže to je zatím v pohodě, ale já se asi budu se evakuovat, protože mě asi za chvíli zničí. Jo, evakuuju se. A tady bohužel nevidím žádného titána teďka, když vím, že tam byl, ale teďka tam nevidím. Škoda, jsi grunt, tady další grunt, škoda, tři hráče, neboli piloty. A ty na mapě, nevím. Máme jednoho. Já mám titána nepřátelskýho, ale já hledám piloty. Dámy a pánové, já hledám piloty, které bych mohl zabít. Nevidíte nikoho na mapě, protože jsem nejspíš slepej. Tady možná máme jednoho. Někde, tady. A vy jste asi grunti, ty nepotřebuju. Potřebuju piloty, aby jsme vyhráli. Oh, ty jsi sem, sorry kámo, to jsem určitě nehodil po tobě, to je úplně od někoho jiného. Tak, ale ani už nikoho, žádného titána nepřátelského, ani prostě nikoho, jo, jako prostě všichni umřeli. Maximálně tady ty grunty, které jsou úplně všude. No a další grunt, no to je vážně super. Tak, jsi zase grunt, to už není možný. Grunty is everywhere. Ale pořád vítězíme. A to je jedině dobře. Tady, že už by někdo byl normální hráč? Ne. To by jsem byl asi šťastný a měl bych zase druhý narosky. Tady je zase grunt, který ho právě zabili. Hej, ale tady to už přestává být vtipný. Jo, tam jsou na jejich straně. Jdeme se tam kouknout. Rychle za nima. Se znevítelním. A tady je jeden. Opět grunt, no to je vážně super. Děláme opět grunta, který už zabil von. Položíme si našeho titána. Ou! No, v pohodě, on se vůbec do mě netrfil a zabil mě jako... Je to fair, si myslím. To určitě by všichni uznali. To je úplně jasný, samozřejmě.
Tak, opět se vezme do našeho titána a tady máme krunty, takže úplně takhle pošlapeme, protože to je úplně taky boží pocit, jako když vlastně rozplahat sedu pilota, tak ty jsi zase, ale na piloty, tady byli před chvilku, tak kde jsou teď? Možná tady, že by někde, na mapě vidím, nejseš. Taky nejseš. Oh, ty jsi nepřátelský, to jsem nevěděl, sorry. Příště už se tě budu víc věnovat. Jsi do mě chceš bouknout, co? No, chceš, co? Tě ale nedovolím, kamaráde. O, oh, pěkně, pěkně, to mi pěkně vyšlo. On vylítnul, že jo, nebo jsem to zdálo. Hele, hele, hele. Pojď, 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 pojď. Yes! To se super pocit. Tak, ty jsi zase grunt, grunt, nebo spektra. Wow, ale tady toho je moc na mě už. Už nevím, kde kdo je. Jo, ale tady, kdyby jsem se možná vydal, tak tady možná i nějakého toho nepřítele potkám. Jak tak vidím na tu mapu. No spíš jak tak vidím na té mapě. Čus, lidi, jak se vám vede? Boom, boom. Tři lidi, jenom lidi, já jsem byl víc. Kam to hodím přesně tamhle. Tak, přesně tak. A další tři lidi, super. Tak, ale tady nikdo je taky, takže vám semka taky hodím. A oni nás obchází, takže se je taky pokusíme nějak obejít. Ty jsi hráč, jo, ty jsi hráč, tebe vidím, ty jsi hráč, 100%. Ale ještě se k tobě nějak dostat. Nějak a bez toho, aby mě pronásledoval tady ten pitomej titán. No super, už dva titáni, no to je vážně super, víc toho přát nemůžu. Ach jo, ale chybí nám poslední bod do toho, aby jsme vyhráli, takže okamžitě musíme hledat nějakýho nepřítele a to bylo asi v těch titánech. Takže už asi evakuu šanci nemám, takže já se evakuju a zkusím vyskočit třeba tady na toho titána, což se mi povedlo. A zkusím ho zničit a třeba se pak evakuuje, no tak už ani nemusíme. Nechci, už se evakuoval, takže vlastně už ho musíme jenom hledat. On zase vlezl dovnitř, takže zase vlezl raději, i když jsme už vyhráli. Ale stejně to ještě využijeme, že ho můžeme zničit. A on zase odešel, že jo? Jo, on odešel zase. On je tady, já jsem ho tam viděl někde, určitě tam byl. No to je jedno, nicméně já se znevítelním. A on mi zašlápnul. To nesnáším, když mi někdo zašlápne. Nicméně už nehrajeme a musíme teďka pár vteřin, pár desítek vteřin počkat na to, než se oni evakuujou, což si myslím, že se jim asi povede, protože tady vidím dva titány. To asi tak všechno, takže jedině kdyby začali už teďka do toho střílet, tak by se jim to možná, možná mohlo povést, doufám, ale to by musel střílet i tady tenhle, ten druhej, což on nestřílí, takže bohužel se evakujou, sakra. Takže se jim to vydařilo. Jo, vydařilo se jim to. Nicméně dáme si ještě druhé kolo, takže vůbec nemusíte zoufat, že jedno kolo stačilo, rozhodně ne, udělám pro vás ještě víc a naše skóre je 5-6, sakra. Mám jedno zabitého titána a 3 asi, 10 asistencí tady nikdo má, no tak to bych vážně nechtěl, to docela naštve. No a uvidíme se vlastně, kolik jsme to získali? To je docela dost málo bodů, popravdě. No, necelých 10 000 do levelu 33. Nový zásobník a nejspíš budeme hrát na mapě Airbase, takže já se vrátím, až tam budeme. Tak, už se nacházíme tady na mapě Airbase a opět si vybereme naši klasu a našeho titána, jak už to je zvykem. A zase hrajeme za EMC a nehrajeme za Militia, vojáky, ale hrajeme zase opět za dobro. Pokud to je dá dobro, pokud jsem to správně pochopil. Tak, jak jsem říkal, hrajeme na mapě Airbase, takže tuhle mapu nemám moc v lásce, takže to bude docela dost zajímavý. Takže se zkusíme obejít, protože vím, že tady hodně přicházejí, takže to hodíme tady, tady zabijeme grunta, který je nám k ničemu, tady taky zabijeme grunta, ale, já jsem si jestli hráč, škoda, ještě taky grunt, a teďka už by to chtělo najít docela, tady je hráč, yes, to se nám povedlo, již nejspíš umřu, ale povedlo se nám dát kill, super, a vedeme 4-1. A musím vám říct, dámy pánové, že jsem našel vlastně kempící místo na téhle mapě. Myslel jsem si, že nic takového vlastně tady nebude, ale vlastně takhle vám to ukážu, když se znevitelním. Tady máte tu velkou halu,
Tady si vyskáčete vlastně po tady těch bednách, nebo co to je, a tady vyskáčete nahoru. Vezmete si sniperku a jednoduše tady můžete odstřelovat. Tady, se, tady třeba budete zneviditelníte se a jste nenápadný a je to docela dost těžký, aby vás někdo našel. A já jsem si vlastně dal do kartiček, tady mám nejdřív hráče, že vám to řeknu, hned jako zabiju, toho zabiju. Pokud to zabiju, což se mi nepovedlo. Takže si dal jsem tam kartičku a můžu tady vzít vlastně sniperku. Ou, jsi přítel, jo, jsi přítel. Která je úplně OP jak něco. A mám ji jenom jednou v inventáři, nebo spíš v tom mém balíčku karet. Takže jsem si řekl, že to budu vždycky používat jenom na video a on mě tady zase zabil tou pitomou zbraní nebo pistolkou. Kde je ten šmejt? Já ho chci najít. Dobře, už ho zabil někdo za mě. Jo, super, ten taky někdo zabil. Jeme teďka jedno, že mi vyžerej kile, hlavně aby se náš tým vyhrál, což teďka se zrovna nestává. A prohráváme. Takže bychom to okamžitě měli udělat na druhou stranu. Tady máme opět Grunta. Ty jsi hráč, jo, ty jsi hráč. Yes, ty jsi byl pěkný hráč. A hodíme si Titána. Zabijeme Grunta. Zabijeme dalšího Grunta, protože ty nám jsou úplně k ničemu a akorát napřed. Jak se to řekne? Počkej, tohle byl hráč, tohle byl na 100% hráč. Yes, pěkný, pěkně jsem zlomil vás. A nyní nasedeme opět do našeho Titána. A to mám další kartičku a vlastně až umřu, tak si vlastně dám kartičku, že si můžu vyvolat vlastně Ogra. A to je taky jeden Titán a můžu se vlastně vyvolat automaticky, ne automaticky, ale okamžitě. Takže okamžitě jak se spavnu, tak já jsem se zachránil, nezachránil. Takže se spavnu a vlastně už se takhle spavnu i s tím Ogrem. Což je super. A já mám i stejnou zbraň, takže se to rozhodně hodí. Tak, ale někdo vystřelil teďka po mně, jo, to by to byl tady ten autopilot, nebo tady ten. To je taky autopilot. Boli auto Titán. Tak, tady někdo je, to je opět tady Grunt. To nepotřebuju, potřebuji hráče. A jak si můžete všimnout, tak je to opět remíza, takže to musíme okamžitě napravit, aby jsme vyhrávali. To nikdy ne, ty jsi zase Spectra. Jste taky Spectry. Já hledám hráče. Ne. A já vás nehledám, hoši. Kde máte vaše pánička? Nebo páničky? Jo, ale vítězíme o jeden bod. No to je vážně super. Tak, zkusíme si je obejít. Tudy přesně, ano tudy. A tam by se snad někdo mohl objevit, co je na to. Máme autíčko, který je asi dvakrát menší jak my. A co se dá dělat. A tady už jsme byli na začátku, že si to ještě trošičku obejdeme. Pokud teda můžeme, nemůžeme, takže jdeme na zpátek. Tak ale vítězím už o dva body a jak si můžete všimnout, tak to jde opravdu pomalu, protože najít někoho na téhle mapě je asi opravdu hardcore. Tak, tady máme opět, jo, to byl hráč. Takže jsem se nespletlo. O, já jsem dalšího někoho zabil, jsem to tam hodil úplně random, já jsem někoho zabil, tak to je super. To je jedině dobře. Tak, tady máme ale nepřátelského Titána, ale naštěstí jenom auto. Autopilota Titána. A, takže by to neměl být žádný problém. A už ho někdo zničil. Takže, jak jsem říkal, tak to není žádný problém. Tak, ale tady máme opět grunty, takže tam vyhodíme. Ou, ale tam už někdo je, to je člověk na 100%. To je úplně jasné. Tady zničíme jejich turret, aby do nás nahoru nestřílel. A ty mi u ní prosím tě, kamaráde. Počkej, počkejte. Yes, to se pěkně povedlo, pěkně, pěkně. Ale byly tam dva, pokud se nepletu. A jednou jsem bohužel minul. Tak snad příště. Tak, postřílit, nebo spíš postřílíme. Počkejte. Já se těch říct pošlapeme. Aha, on je tady odsud. Si říkám, odkud to na mě střílí. A tady máme dalšího, počkejte, toho zabiju, pojď, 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 pojď. Jehej. To miluju ten pocit. Tak, ale tady byl ten nepřátelský, takže... What? Really? Dobře, on ten byl úplně nenápadný. Ten byl nenápadný, jak nechci říct co. Tak, ale tam byl opět další hráč, takže teďka to je hezky pěkně na jedné půlce. Což je taky přeplácaný, ale vlastně je to rychlejší. Jak se můžete všimnout, vyhráme už skoro o dvojnásobek. Takže máme opět jasnou výhru, doufejme, měli bychom s naším týmem. Já jsem první, 8-3, no tak to je super, to se hodí. A tady někdo je.
On je živej, že jo? Nebo spíš živej. Takže máš živýho hráče, který ho ovládá, že jo? Ty jsi mrtvej. Ale že by tam byl nikdo. Oh, musel jsem se evakuovat, a to takže okamžitě. Aspoň jsem už kunul týka semka se znedělením. A on už asi nejspíš mrtvý. Okamžitě pryč, bohužel se mi to nepodařilo, takže teďka si dáme kartičku granáty. A teďka se mi to nějak seklo na chvíli. To se mi nestává, to se nesmí dále stávat už nikdy. A jinak jsem opět trošičku popolepšil grafiku, takže teďka ještě o něco ve větším rozlišení, nechci říct, že je Full HD, ale pořád je to v HD, neboli v 720p, ale teďka to máte ještě trochu vlastně víc propracovanější to, co už jste měli do teďka, takže to je takový, dalo by se říct, jak bych to řekl, extra HD, jo, takhle bych to řekl, není to Full HD, neboli, no Full HD to není, není to 1080p, ale je to extra HD, neboli 720 pixelů, ale ještě to je trochu ještě víc do detailu. Tak abych to asi řekl. Tak, tady máme opět Grunta, super, ty jsi živej? Ne. Wow, ale tohle se mi nelíbí, ale tohle se mi pěkně, ale nějak sekalo. To je nechutný od vás. Od EA to je pěkně nechutný, už nikdy víc. Tak. What? Jsem tím prošel úplně nějak. To nepadá jako sklo, ale dejme tomu. No tady už nic, radši nebudu tady proskoumávat a já se vlastně neužívám mapu, protože už ji máme vlevo nahoře. A oni jsou úplně všichni na opačné straně, no to je ale náhoda, co? Nicméně se semka hodíme Titána a wow. To je šmejt tohle. To je šmejt. Takhle, máme tady svýho Titána, takže rychle do něj. A já jsem chtěl říct, že jsem před chvilkou tam někoho viděl, jak tam šel, takže teďka už asi nedoženu, ale jsi naštěstí zase jenom auto, takže to byl autopilot. Takže ty bys neměl mít žádný problém. Nebo ty bys neměl mít žádný problém. Nebo já bych se neměl mít žádný problém tě zabít. No jak se stalo, tak se stalo. A tady zabijeme opět všechny, tady přejedeme neboli přešlapáme. Oh, no, to je boží. Pak budeme mít úplně asi nejvíc těch zabitých. Spectre a Gruntů. Tak, ale kde jsou? Tady je jeden opět, takže pojďme kamaráde. Nejlepší vždycky, když k ním přijdete blízko a máte Titána, jak vždycky utíkají před váma. Je úplně nejlepší pocit. Úplně jak na vás koukají, a jim utíkají. Tak, tady máme opět všechny, tady přešlapeme, vás taky přešlapu. Hajka by to chtěl už najít dobrý vždycky hráč, co je na tom. Já si myslím, že už by bylo na čase. Ale nikdo po mě střílí, takže tady nikdo, jo, to byl hráč. Ještě to byl nějaký začátečník a sam level 33, super, to je krásné číslo. To je opravdu krásné číslo, obzvlášť, co takhle ještě napsali úplně. Ty jsi byl hráč, to, já jsem tě chtěl, praštit. A vyhráli jsme, super. O 12 borů, tak to je docela dost, by se dalo říct v tomhle módu. Tak, teďka tady na tebe, budu se muset evakovat, a to takže okamžitě. Tak. Kam, jo, my se musí evakovat tam. Takže se tam pokusíme tak nějak dostat. A jak jim tomu zabránit, co je na to? Bohužel Titánem tím zabránit nemůžu, protože Titána mám za 2 minuty. Takže to nestíhám a nikdo tady do mě střílel. A myslím si, že to byl Titán, protože kdyby to byl člověk, tak už tam dávno je. Tak, tady už chrání náš, takže já na ní vyskočím, protože chci chránit s ním, že ano. To se mi nepovedlo, ale dobře. Tak, teď se mi to už povedlo. Nebo to on je, počkej, on je se mnou. On je se mnou, aha, super, no tak. Ne, počkejte, není se mnou, nebo je. No to je jedno, nicméně tady, no tak to už ani nemusím střílet, protože se evakuovali a já, kdybych se nedrval na hlavě, tak ho možná i zabiju, no asi se, no tak, to je jedno. Stejně už je konec a máme skoro 10-4, což si myslím, že je taky dobrý skore a jsme bohužel druhý, byli jsme první, jaký špejt nás překonal, nějaký Eltrant 3181, ale co se dá dělat, tak ještě se kouhneme na naše skore a kolik bodů jsme získali. Wow, to je dost bodů, pěkně, pěkně.
No ale jak si můžete všimnout, tak mi chybí už, no už, ještě 15 000 bodů a získali jsme tuhle zbraň, která je úplně boží, na kterou se určitě koukneme v dalším díle, takže se určitě koukněte. A ta zbraň vypadá takhle a řeknu vám, že je opravdu, ale opravdu silná, takže se máte na to těšit. No a mně už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, takže pokud se vám toto video líbilo, tak zanechte palec nahoře a pokud ještě u mě nemáte odběr, tak mě odebírejte a já se budu těšit u dalšího videa.